se mi takhle chudák válí Lapierre E-Zesty s motorem Fazua Ride 60 430 baterka, jenom takovej plnej první rychlej testík, nebo já už na tom jezdil, ale první krátkej video ochutnávka. Tak jdem zkusit takovou malou lokální srandičku, jestli z toho něco bude vidět. Ups, byl převodák. Takové malé rychlé nahoru a dolů. Takže kousek nahoru. Fazua Ride 60 s 60 Nm. Není to žádný super silák, super drihák, ale jako do kopce to tahá taky umí. Takový krátký šprci. Teď jeden. Ale dal jsem už dvakrát. Jo. Hezky to vyšlo. Pojď fazu a foď. Zadní kolo se protáčí. Ale good, jsem nahoře. No a tak ještě dolů. Když už jsem stojil nahoru. Tam by si musel někdo zařadit včas, že? A tady končíme.